Tady právě s kolegy diskutovali, že úplně stejnou reflexi měli oni jako já, protože ráno, když jsem to letadlo viděl tady na stránce, tak jsem si říkal, že to je nádherná 15. A pak jsem se podíval do papíru a podíval jsem se na detaily a už to mám do toho. Byly vyzbrojeny dvěma kanóny, byla to ráže 23 mm,
každý měl pouze 80 nábojů. Opravdu je to tak. Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.